Tyhle kámo, jak tam teda uvat? Jo, tak prostě řekni, jak to tam bylo na těch horách, no víš co. Jako vrátil se 7 ráno, já myslím, že to mluví ráno za všechno. Jdeme to uvat. Yes. Ahoj, já jsem Agreen, vítám vás u nového videa. Dneska vám chci přijít příběh, co se mi stalo 13. pátek. To je pravda, kámo. Tu práv, co? Bylo vlastně 13. vole. No. A bylo to neštěstí. Normálně jsem skončil v práci, půl třetí, bál jsem si věci, volal jsem Denimu, hele kámo, v kolik mám být přímo tam na místě, tak jsem hned hledal spoje vlaku, oni už dávno tam jeli, takže v pohodě chill, klobáska, pivečko. Klobáska, a já jsem ale bohužel neměl ani pivečko, ani klobásku, ale ten chill byl. A pak aktuálně jsem vyrazil, zavolal jsem Uber, jel jsem na hlavní nádraží, a tam jsem čekal. Přesně jsem věděl, že jde 16.24, ale ono to o půl hodiny jelo pohodě. Kam tak dobrý, no tak počkám. Jenže oni to ještě o 10 minut navýšili. Tak jsem jel ve vlaku v pohodě 8 hodin, jsem jel na Žilinu. Na Žilině jel 10 večer. A volal jsem Denimu, jak to vypadá, nebo on se mi ptal, jak to vypadá nějak. Yes, tak já říkám, ty vole hochu, tak kde seš, vole, čekáme na tebe, že jo. A tam nastal kámen první problém, no. Aktuálně jsem řekl, že v jednu hodinu 08 minut mi jede vlak. Možná ty vole kámo, Tomáš vlaku spí a spal nebo nějak tak, ne? Tomáš spal. Ale Tomáš byl taky unavený, že jo, kolem tý půlnoci a řekl, ty vole, já na toho Maxe čekat nebudu. Takže on to zaleh, ale já jsem ty vole byl poctivý a čekal jsem do 3 do rána, no. Čekal jsem do 3, jestli Max náhodou prostě nedorazí na ty hory za náma. Ale co se stalo kámo? Největší historka byla taková, že já jsem normálně čekal na vlak. V jednu 8 hodin mi jel vlak a normálně jsem byl na Litovky Mikuláši ve 2 ráno 42 minut. Volám Denimu a říkám, hele Deni, jsem na místě, co a dál, co jak, co mám dělat nebo něco. Říká, kámo, můžeš si vybrat na jistě nějaký tágo nebo běž pěšky. Oficiálně jsem přijal výzvu, že půjdu pěšky 3 hodiny a půl. No ale proč kámo? Že tága nezmažání nebylo, že jo, ne? Nebylo, ale já jsem se díval i na Uber, ale fakt. A právě ona tam nebylo tágo, protože jelikož přibližně, ono tam jsou tága, jo. Ale já jsem neměl žádnou hotovost, já jsem měl kartu, kterou jsem uplatil. A jdu vám pěšky, 3 hodiny a půl a jsem to v pohodě chill zatím, jo. Jedu nahoru v pohodě. Klobáska. Každou chvilku píšu Denimu, hej kámo, ještě mi zbývá 2 hodiny, hej kámo. Co? Co? Co je malá? Vidni tu lampu, ta je prostě tak rozmazaný, že mu svítí mu kolem hlavy. Na to dát, když jsi tam to podíval. Ty víš, jo? Normálně za to. Jo, takhle. Můžete to dopravit, ne? A je to na takhle? Jo, takhle je to lepší. A je vidět, že svítí, ne? Ale svítí moc tolik. No, ale takhle svítí. Když jsi tam to Max, ty vole. Když jsi tam kebule. Měli jsi říkal jim na posta, že tam nejezdil žádný taxík. Jo, vaše tam měl žádný taxík zrovna a já jsem právě nevěděl, co dělat. Já jsem chtěl výzvu, že dojdu 3 hodiny a půl pěšky. Každou chvilku jsem chtěl Denimu, on byl to úplně na prášky. Chtěl jsem Denimu, hele kámo, už tam ještě tam 2 hodiny zbývá. Nazdár. Ne, já jsem mu každou chvilku psal, on byl z toho úplně na prášky, on byl z toho úplně hotový. Jsem měl 25% mobilu, měl jsem nabíječku, ale na houby. A normálně pohoda, chill, klobáska, pivečko, tohle, tak jdu, už mi zbývalo konečně hodina, tak vám jdu ještě v pohodě, tohle. Já jsem myslel, že mi tam čežere nějaký medvěd, nebo nějaký tvoje. Já jsem video říkal Denny, tohle v popičku, když tak máte video, jak se ztratil kamarád na horách, tak má tohle v popičku videa. Jo? Říkám, já jsem tam měl odvahu, šel jsem pěšky 3 hodiny a půl, bylo to v pohodě, čil, nikdo mi tam nečežil a mě čel tamhle bagr, jo, to prostě je na sníhu, jak má ten bagr, tak to tak furt bouchal do toho pleku, tam o tomu jebe, ne? Ty říkal kámo, že na tebe najel, ne, skoro? Málem, přijel mě, no. Pak jo, najel na mě. A právě to bylo právě to, že to bylo právě to super, že prostě jsem došel, tam bylo už konečně půl hodina, já jsem nemohl, já jsem toho normálně pomáhat nohama. Já jsem tam dojel, v pohodě, šel jsem pěšky.
zvládnul jsem to pohoda, čil, kolářka, pivečka, říkám. A ve finále došel jsem tam až v 7 ráno. Normálně jsem mu volal, říkám, ty vole, proč mi to kurva nebere? A jsem byl za nervy prostě. Spal, no. Šel jsem na recepci, říkám, tam kamarád, to má se pila, že jo, on se tohleto, že mě čekuje tohle. A já jsem normálně musel prostě čekat ještě dole. Volal jsem mu každou chvilku, nebral mi to, říkám, já jsem na nervy. Já jsem počkal dole na recepci, protože jsem tam počkal a nakonec konečně přišla záchranná pomocná ruka, tam to vyřešili a konečně jsem se ubytoval v hotelu, jasná, a byl jsem v pohodě chillu. Takže to je ten můj celý příběh, jak jsem řekl, sice to je krátký, nevadí, ale říkám vám to, já jsem tam přijal výzvu, tak mi to docela pomohlo. Protože ten den mi bylo blbě, tak jsem to ještě udělal. To, že jsi se vyblil někde nebo? Ne, říkám, že by bylo blbě normálně ten den. Měl jsem bylo, že jsem normálně v horečkách. Prostě. Ráno? No. Takhle. Právě to. I přesto si prostě přijal tu výzvu, kam? Přijal jsem tuto výzvu a měl jsem odvahu to dát do toho. Každopádně, jestli to video líbilo, danej like, odběr, komentář, nemůžu ukončit. Že na tom hotelu, to si říkal kam, jak já nechtěl ty. Jo, to se mi právě. Je, prostě, že jsem byl prostě, že přišla pomocná ruka, že tam vyřešilo, věc. Prostě to. Oni právě nevěděli, kde je Max, že jo, oni řekli, ale klízečka má přijde zítra, že jo, že se to tam chvilku jako řešilo, ale vlastně pak se zjistilo, že Max patří k nám, že jo, a že ho pustili pak v pohodě. I ten majitel nechtěl věřit tomu, že jsem to fakt došel. Jo, on říkal takovýho Magora, jsme to měli naposled v roce 2012, ale ten umrznul někde v půlce. Každopádně já říkám, jestli se to video líbilo, zanech like, odběr, komentář, budu za to velice rád, dole popičku videa, budete mít kanál na výšku, kde se to řešilo, kde se to komplikantně povídalo, vyprávělo, co tady den vyprávěl a říkám, jeho hlavní kanál budete mít dole popičku videa a tím tě mějte, a tím čau.